takie wykrywałem karamel, co no? Wszystko najlepsze, aby zrobić kości, jesteś bardzo modna, a już kładę na tym kamerę. To trochę słodkie. No, to jest się dalej to, co nasze, a tu się nie ważne. Tak, a piwej, dalej masz to, co wszystko. A to, co mam? O, zajímá jenom to, že? Dárečky. Hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, milá Majdo, hodně štěstí, zdraví. Jo? No, okej. Okay. Je. Na první pokus. No, já. Šestkrát. Prýmám šestkrát. Určitě ne. Já už nemůžu dělat chrapky, já nemůžu ani zpívat. Ale ještě jedno a jenom to no. Zapalit. Jo. A po třetí jo. Ne, a Ferdu má 40 a to má 22. Kam jdete, holky? No. Tak, přijďte bohrem šampáň, jo. Jo, máme dvě šampáň. To jedno máme na zítra, jo. Ne, mami, to, mami, to bohneme. Co? Jsi červená. Ukáž, jaký máš ty vlasy. To je stejné. Ty máš stejné vlasy, jak ten koník divu, no? No. Co to máš za vlasy? Jakou se bouchá? A ve hnuka máte ještě něco? Tak hnuka máte šampáno, nebo co? Jo, a to je pro něho! Petr prská no, vy se tam můžete dotkat. Že tam máte skovinu trochu a ty nalíš všude stejně. Aha. Můžu? Aha. Tak kolik máte? No, 8 s Matějem. Tam se? No. To babi se nechali to. Ne, ty modré. To je počkej, ťukneme si, ne? Ne, my jsme si připijí. Já taky. Matěj, uvidíme. Ťuknout. No, taky no. Na. Tome, ještě ťuknout. Na, to je to, opatrně. Tome. Tak na Majdičku, na tu naši oslavení. Na 6 letou. Tak, Matěj, 6 roku. Na výzku. Na zdraví. Tak. Na zdraví. A jí trošičku matiskovi, kapku. On je malo, jo? A matiskovi jenom trošičku. On to přelihla. Ty jsi to dělal? Dobrý den. Tady, pokud si to máš. A ty to musíš vypít. Tak. Tome. Jako, ale ty už máš třetí, tak počkej. Nemám třetí. Máš dvě, už si to nalil kofolu. To budeš opět. Kdo chce ještě z rodičů? Z rodičů. Tak to ještě rozdělíme spravedlivě. Ze strojů. Dej to tu. A taky? Taky? A ty tam si nalil do toho skličku. Počkej, já mám kapičku. To není čaj. My si toho šampáně bereme do pokoje. Pojď, dobrý den. Tak máš ty vlasy červené. Pojď, na mě ale. Máme sníž taky ode mě. Pro mě už se nevlaze. Třeba by ještě? Natřeba. Máš dělat ty dobré. Je. Ten nejlepší dort. Máme. Moje oblíbená písnička. No, ukažte se obě dvě. Nechoďte blíž, stačí tak. No, vy jste krásný. No jo. Mňam, mňam.
Sladkou nebo čistou? Čistou. Mirinda tu je, kumula. To bychom se obě namalovali. Bláho, já bych chtěla zelený. A ty ho my máme. No, ještě to tam. Ty chcete? Ne, potřebuji. Tak co, kolik je ty kreku? A co, že rozumná? No, to je špatný. Píš to druhou variantu, že jo, Majku? No, dověj si tady bude ještě třetí varianta. Zlobím jako, že zlobíš a v tebe nikdo nezlobí. A to máte. A víš, jak to je? Není nutno, není nutno, aby bylo přímové celé. Já nejsem Matez. No tož, aby se brčel. Víš, jak ty umíš brčet pro mě? Od Matez nevím, kdo je Matez. Ty jako ona banány. No, vidíš to. Jsme utíkali do postavy. A co, budeme se líbat? No, radši ne. Ať dej se nemocná. Já ti dám čelovku, ukáž. Babě! Babě! Samo ta království je. Moc se roku čapši věc. Už chvílí vítr a zřívou může v srdci jen. Já byla v zámku, je změna, zpívej si ty, muzíka zavřena. Láka je tvůj prý son. Thank you.